utíká ulicí na Pankráci, takže ho nepisí svůle tisíc, pachatel utíká ulicí na Pankráci. No je tamhle, tamhle. 512 se taky přiblíží. Jasný, takže pro všechny hlídky utíká na ulicí na Pankráci. Hodně tu! Hodně tu! Hodně tu! Poutej, poutej! Kreju tě, kreju! Za záda, ty ruce dej! Máme ho, jo?